shaming je špatná věc. Jsem proti tomu. Ale... A to jednomu kamarádu se stalo, že to dopadlo, že ho přesadili do jiného letadla. Ahoj, já jsem Rixo. Také si nepamatujete, kdy vám u auta končí technická, pojištění a další věci? Naštěstí to všechno můžete mít v aplikaci Rixo, kdy končí STK, dálniční známka, zelená karta a taky tam můžete mít všechny své pojistky. Chytrý, co? V pořádku, můžete jet. A tak vás žádná silniční kontrola nepřekvapí. Díky, naschle. Rixo.cz. Nejrychlejší cesta k nejlepšímu autopojištění. 230. Tolik dětí se každý den narodí v naší zemi. Možná, že život nezačínají všechny stejně, ale já udělám vše proto, aby se jim dařilo a aby každé z nich mohlo naplno rozvinout svou jedinečnost. Věřím v silnější budoucnost. Jsem Česká spořitelna. Nikola Jockey! Dobrý večer, pupíc. Tlustej lidech, tlustej. Může se to ještě říkat tlustej člověk. Ale nebudu si z nich dělat srandu. Hned na závěr, aby, jako na začátek, na závěr mějte se hezky, ne, na začátek chci říct, že není to sranda z tlustejch lidí, jo. Fat shaming je špatný. Jezdila rád na sloních, jo. A měla fotku, jak jezdí na sloní. A všem je vožrali ukazovala. Furt potkal novýho člověka, já jsem byla v Indii, koukám se na sloni. A my jsme říká, slonice, slůně. Takže já jsem tam představil jako slonice, slůně. Ona na mě čuměla, všichni na mě čuměli, já jsem pochopil. A teď jsem začal přijít do ty nejhorší fáze toho, a to je vysvětlování. A to je vysvětlování. To je jako když máte řídký sraní a furt utíráte a ono tam furt je, vole. Furt se točíte v tom, to nejde, furt jste v tom. Teď jsem nevěděl, teď jsem tam stál, že jo. No to není proto, že je teďka tlustá, ale co, já ne. Tehdy nebyla, no to nejseš... Nazdar, ahoj, čau!